jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme dost divný oby zase. I když ono tady jako, jestli to je oby vůbec, nevím. Máme tady to, že budeme hrát golf. Minigolf. Minigolf v podstatě. Je to strašně divný, nemůžete vůbec se hýbat prostě chozením. A pohybujete se jenom pomocí myše a vašeho míčku. Po případě my odehrajeme, klikneme a někde se spawneme. Takže vlastně, když by se to jako přepískli, tak... No, můžeš je dobrý, že to můžem jako zastavit přesně jako, ne, tam už nechci. A to je vlastně všechno. Upřímně nevím, co je cílem hry, jakože jestli se máme dostat teda do jamky, nebo... podle mě prostě se dostávat dál a dál a dál, že jo? Ty jako čuté na to, jak to... A můj bože, no, asi jo, hele, asi tady je checkpoint. Jo, mám checkpoint. Dobrý, dostal jsem se dál, počkej, checkpoint, takže... A mám checkpointíček, super. Tady je písek, jakože tekutý písek, tam se prostě nesmíte zastavit, je mi to jasný, okej. Okay. Jako rozhodně to je zajímavý, rozhodně zajímavý, většinou, že máte to, že jako jste teda míček a máte se teda někam dostat a takhle, ale že to hrajete jako vlastně svojí postavou je celkem originální. A jako jo, jako... no, musíš být veprostřed, spíš asi samozřejmě do vody, že jo, takže nejlépe prostě větrníkem. O, dobrý, já jsem to projel. Jasně, když jsem chcípla, dala mě to doprostřed, to je dobrý. No právě, tak jsem to takhle pochcel. Říkám si, hele, teďka jsem si to dala jako na první osobu, tak nevím, jako jestli se mi bude hrát dobře, to bych se ještě musela trefit. Asi jako nebude to můj šálek kavy, ale zvládla jsem to. Jo, dobrý. Ale stojím pěkně dementně. Já už jsem dál, já už jsem zase na tom písku. Já jsem uvnitř toho mlýna. To si až srandu, ne? Jsem se zasekla, ty vole. Dobrý, tak jdeme na čtvrtý level. Nahoře si to můžeme na šestí přikliknout, ale vlastně jsem se dostala dovnitř a moc příjemné to nebylo. Dobře, to by mě fakt jako nenapadlo. Mně taky ne, že to vůbec... Co pak? Ty bože, já jsem se netrefila, to, ne, já jsem se netrefila toho checkpointu, takže vlastně jsem jela dál a ano, přesně doletěla jsem na to červené. Dobrý, zvládli jsme to na druhý pokus, to vůbec nevadí, teďka budeme teda pomalu klikat a budeme se přesouvat dál. Trošku je to takový, to ovládání nezvyklý. Rozhodně je to nezvyklý, ale jako není to něco, co je úplně extrémně špatný nebo tak. Těžký, ale ani to není. Jo, to rozhodně ne, ale musíte koukat hodně, kde máte tu šipku, ta je velice důležitá totiž. To je ono. Dobrý, a jako mě to docela dobře, jako já to většinou dám úplně totálně na nejvíc, co to jde a většinou se tam dostanu. Jako v rámci možností taky. Ježiš. Je. Písek a voda, to není moc dobrý. Oh, ty teď mi to vyboostilo, cool. Teďka tě to vyboostilo, jo to je ten če... Jo, a to tam to tě musí vyboostit. Dobrý. Jsem vzal, že umřu. Hele, já jsem na konci. Tady je jamka! Tam je jamka? Jo, já jsem u jamky. Reálně. Jej, můžeme se Maki u té jamky vyfotit, jestli chceš. Takže zkus se trefím. Zkus se krásně trefit vedle jamky, aby jsme hezky na ní mohli koukat. A bude to ideál. Ty chceš být těsně vedle ní, co? Dobrý. Už jsem si myslel, že chceš být úplně totálně u ní. Zvládla jsem to. Trošku jsem čekala, že mi to bude trvat třeba díl nebo takhle, ale co mě trošku mrzí, když byste chtěli jamky s někým jako soutěžit, můžu se tam už trefit? Jo, já se snažím. Kdybyste se chtěli, kdybyste se chtěli s někým soutěžit, tak vlastně nevíte, jak jste si vedli, nebo jako, že tam nejsou vidět ty rány, nebo něco takového. Co je? Je dobrý, já jsem si říkal, že co se sakra stalo. Jsem tam. My jsme v pouštní lokaci. Oh, můj bože, hustý, já se chvilku tady zastavím. Kouknu tady, máte tady i rewardy, což je jako fajn, sice tady dosískáváte teda coiny, 41 coiny, to moc není. Ale, jo, to je za Robuxy, že změnit třeba barvu. Prosím, to stojí jako 5 kilo. Stovka červená, dobrý, já to nemám, zelená. Já chtěl tu červenou, no, ale zatím nemám na to peníze. Jo, taky ne. Já tež ne. Jo, aha, tam jako to spadnem, jo. No to do té červený nesmíš, jo? No jo, ale i mimo to nesmíš. Aha. Myslím si, že tyhle ty hry zrovna sice asi nebudou žádný můj šálek kávy kvůli tomu, že nejsem trpělivý člověk.
Takže, tak to vidím já, ale rozhodně to stojí za zkoušku, takže to budete mít rozhodně v popisku videa. Asi kdo má rád takovýhle hry na trpělivost, nebo na, nevím, cokoliv. Na minigolf, co celkově. Jako, jo, tak rozhodně to jako bude určitě pro vás. Tyvo, já se musím trefit nějak, abych tam jako doletěla. Já jsem šel těsně předtím a pak jsem to dal na nejvíc. No, jenže já jsem se právě spawnula za to, víš. Jo. To už nebylo dobrý. Ježišmarja! Musela jsem se jakoby vracet. Teďka... Tam si dávej pozor, že to smete na stranu. Ježiši. Ne, to jsem byla na tom písku, tyjo, tady to člověk musí... Vypočítat, abyste se trefili přímo na ten správný kus písku. Jo. Kurňa, já jsem to podělal. To je těžký, už začíná sice, to být, jo. Hodně ty vogo, sice to asi nebude dost jako nějak komunikační video, takže sorry. Ale chápejte to, že to jako člověk nechce u toho kecat. Navíc já to soustředit. Neumím. Ano, se chce soustředit. Jako je dobrý, že se vám tady nepočítají smrti, což se mi líbí. Což je jako fakt dobrý. Pro lidi, kteří hřeší smrti nebo tak. Ale... My dva, že? Přesně tak, my dva. Ale jako jiná dobrá hra. Ve více lidech rozhodně dobrá. To bychom mohli zahrát s tou naší skupinou. Radikal a takhle. Ježiš. No, nevím. nevím. Ani nevím, co je cíl dnešního videa. Jakože jestli se chceme někam dostat, nebo kam až se chceme dostat, nebo tak. Vůbec nemám páru. To je pravda, ale... že vůbec taky nevím, jako co a jak dál. Ježmarja, ty musíš kliknout ve vzduchu. Cool. Jo, ale to třeba jako zjistíme, jo. A nebo taky ne. Ty vole. Jako, ale je to cool jak sviň. Tohle je cool, jakože jak tady úplně lítáme. Ty to... ještě tak daleko. Takhle jako do toho, do ne, furt si říct, že do vzduchu to ne, ale do vejšky, že jdeme furt. Do vejšky, jo, to je pravda. Jedeme na pyramidu, že jo? No jasně, chci se dostat dovnitř. Kdo by nechtěl do pyramidy. Jako jo, ale ne zrovna v Robloxu. V realitě možná, ale v Robloxu. A tak v Robloxu je to to samý určitě. Ne. Ježišmarja, no tak tohle. Tak to nevím. Ne! Co pak? Nic. Tady mi to možná nepůjde. Že jsem se spavnula přímo do ty... Díky. No, já věřím tomu, že ti nepůjde ta další stage. Ta nejde ani mě. No ty bogič! Tak tohle je těžký. Ne, ježíš posraný díry. Pardon, ale člověk už musí být naštvaný. Tref se tam, tak, teďka se tref sem. Oh. A to je prosím co? No, to je to, co jsem ti přesně říkal, že bude právě hodně těžký. Ne, no, já jsem spadl. Hele, tu první jsem dala. Já taky, no, tu druhou už ne. Ty krásou, já jsem na checkpointu, já to dal! Wow! Mám Bendo? To. Dělaj si srandu. Tak běž do hajzlu, prosím, ano, děkuji. A teď mi jenom mě řekni, jak se chceš dostat nahoru, dečko, no. To asi... Po kouskách, co? Ošťouchávat, jo! A jinak všimni si, že nahoře... Ježiš, nahoře je na té pyramidě totiž jamka. Já jsem si to všimnul až teď. Jo, úplně přímo nahoře je jamka. Ještě kus. Ne, kousek ještě. Oh, jsem v jamce, dobrý. Oh, my jsme v ledovým. Ježiš, jak tohle jamka jako prase, jsme v ledovým. Ty, kokso, a tohle nevím, jak teda vůbec jako... Přejet, viď? Přejet? Hej, zkusíme to, jo? No. Nedám, kašlu na to. Ok, tohle bude opravdu velice těžké, jdeme hezky na stranu. Sice to asi bude kratší video, ale to je moc hezký panorama, hezký story se z toho iglu samozřejmě. A v dálce jako stromky. Bude to kratší video, ale já si myslím, že vám to rozhodně vadit nebude. Je to těžký už a nechceme se naštvávat, já vám to řeknu. Takže tak, já doufám, že jste si to užili a kdo to máte rádi, zkuste si to zahrát. A ještě mi napište do komentářů, kam jste se dostali až vy, takhle na jeden pokus, jako my. Uvidíme se příště, třeba i možná u tohle, ale u toho si nejsem jistá, tady už to bude fakt oříšek, takže tak, my se uvidíme příště, mějte se krásně a čus. Čau.